Yeah. Yeah. To je televize. Yes. Tak lidi. to vaše strašný práce jsem zjistil. Ale já jsem zjistil, že to byl Martin, takže To byl Tomáš. každý mě neoficiálnice, byl to on, sice to mám další on, takže to bude vystříhnout mě, ale zas to, já jsem... Lidi, já si myslím, že to byl Tomáš. Kdo si myslí, že to byl Tomáš, ať napíše do komentářů. To není možný, že takovýhle prase je jen Tomáš. Jo. Voda, voděnka. Voděnka. La. No to je lidno, lidi. Teď už si tady udělám jenom podlahu a ukončíme video. Jsem si zničil židli, lidi. Budu muset opravit židli. Tak jo lidi, tohle je všechno pro tohleto video. Dejte odběr a like. A zatím asi ahoj. A nezapomeňte dát like a odběr.